proč vyhrál Zeman? Protože Drahoš. Zdar, tady Steroida, vítám u pondělního videa. Ale já jsem fakt o tom nechtěl točit. Jo, říkal jsem si, jak... Nevím, nějak se mi to rotovalo hlavou, že třeba 5 let nebudu točit teďka o politice nebo tak, že budu úplně ignorovat Zemana a tak. A furt mě to nějak vyzvalo v hlavě. Pak furt člověk vidí v těch zprávách všechny ty analýzy prostě těch voleb. Pavel Novák, že ho včera na streamu to řešil, já jsem držel asi 10 minut, už se mě to nechtělo poslouchat, furt jenom nad tím spekulovat. Protože mě to přijde jasný prostě, kde je ten problém. Jo, nebo už mě to přišlo, no. A pak jsem si přečetl dneska ráno komentář od Taberyho. Zatím to je úplně, no, dobré, já se k tomu ještě vyjádřím. A pak jsem si vybavil, že jsem někde furt na internetu mě házela reklama někde nějaká, na Facebooku možná, nebo někde, na Echo 24 komentář od Martina Weisse. Tak jsem se ho teďka našel, protože jsem si říkal, že tam je možná to, co jako hledám, a bylo to tam taky. Takže se mi potvrdil přesně ten můj názor, no. A to je to, co jsem řekl v úvodu. Takže o tom si něco řeknem. Protože se teda zkoumá, proč ten Zeman teda vyhrál ty volby a tak. A pro mě je úplně evidentní, že problém je prostě čistě v osobě toho Drahoše. Samozřejmě, že tam je spousta těch jakoby různých prvků, a to, že Zeman aktivizoval voliče, a to, že anti-Zeman Drahoš a tohle, a nějak se to tam všechno pojí. Ale prostě ty jazyčky na vahách překlopil prostě ta dutá osobnost toho Drahoše. Nabiflovaná. Jo. To je úplně stejná situace, jako, já to znám z vejšky, ale řeknu to obecně. Když prostě máte, já nevím, na konci školního roku, nebo na konci semestru, udělat nějakou zkoušku, a znamená to dostat 60 bodů ze 100, abyste uspěli. A vy z toho roku, semestru, už máte třeba 50 bodů nazbíraných z písemek a tak. Takže vám stačí vlastně 11 bodů z toho závěrečního testu, abyste uspěli. A vy to poděláte. Tak tohle se přesně stalo. No, já neříkám, že mu tam chybělo nějakých jenom takhle málo, tomu Drahošovi. Ale on měl prostě brutální vlnu toho antizemanoství, té změny, to tam prostě bylo. To měl úplně zadarmo. Takový hlasů měl zadarmo, ode mě třeba. Jo. A od spousty dalších lidí, kteří ještě to měli mnohem těžší, tuhle vlnu. To měl úplně zadarmo. A stačilo být jen trošičku nějakým způsobem kompetentní, trošičku nějak se představit tak, aby prostě ty lidi to nehodili místo něho, to nehodili Zemanovi, a přitom předtím volali třeba někoho jiného. Jo, já začnu tím Weissem asi, protože to se konkrétně tohle týká. Jo, ten měl, to se ten komentář, link je v popisku, špatný marketingový nosič, nebo něco takového, marketingový nosič. A je to přesně o tom, že se i mluví o tom, že ten Drahoš, že byl i produktem nějakého prostě jakoby projektu. Jo. Že se o tom jako mluví, a tak to že je loutka, mám to v náhledovce, myslím, že jsem se tam dal, protože mě to napadlo, že to by byla dobrá náhledovka. Jo, že to je nějaká loutka, někdo ho tam manipuloval, ono to je spíš tak, že prostě jo, že byla nějaká snaha něco změnit, a řeklo se, nějaká skupina se třeba mohla říct, že je to potřeba pořádně zafinancovat a marketingu je to připravit, jak to známe od Věcí veřejných, od ANO a od všech. A potřebovali jen tenhle ten nosič a setkali se s těma ambicema toho Jiřího Drahoše, který prostě na to vyslyšel. A takhle nějak to vzniklo. A jedno to bylo dřív a později, ale prostě je fakt, že měl tu brutální podporu od sponzorů, od podnikatelů. Takových peněz měl, ale přitom jsem viděl jenom nějaký plakáty, no, jako. I ta kampaň samotná byla jako o ničem. Jo, ale že to byl jen takovýhle jakoby nosič. A že to přesně bylo vidět v těch prostě pak diskuzích, v těch debatách. Kdybych nechodil do těch debat vůbec, tak snad ještě vyhrajet, jo. No, neřeším tu Primu, jo. Řeším tu Českou televizi, kde prostě už byl jako líp připravený, ale připravený zas byl od těch poradců, že? Že měl na ty témata měl jakoby nějaký předaný odpovědi, ale když prostě se dostal mimo tyhle ty naučený fráze, tak prostě se z něj vyklubal prostě úplnej jako ne ten autentický, na kterýho si hraje, jako Žanty Zeman. Jo, když mu řekla Vitovská, že ten jeho poradce
předvolební, že prostě má někde tady nějaký aféry, tak on řekl, to jsou mediální spekulace. Jo. A to přesně píše ten Vejs. My hledáme Antizemana. A tohle řekne Drahoš, který má být Antizeman. Úplně jakoby zemanovskou frázi, že jo? Jo, nebo když měl ten závěrečný úplně proslov, tak se snažil za sebe vymačkat to, co měl teda zase nějak svým způsobem naučený. A vůbec se mu to nedařilo a tak, takže prostě úplně přesně zapůsobil takhle nejistě a nabiflovaně. A naprosto jako neautentický a prostě to má být člověk. Ten prezident je prostě jednotlivá osoba, která prostě je jako jeden činitel v rámci té politiky, i když je třeba reprezentativní nějakým způsobem. A nějakým způsobem se tam pohybuje. Tak musí aspoň trošku být nějakým způsobem takhle samostatně kompetentní nebo něco takového. A tak ten Drahoš je určitě prostě schopný v letičem. Ale tady udělal prostě tu elementární chybu, že vsadil na ten marketing a na tu nějakou jakoby pohádku o něm. Ale nebyl to on, že jo? Nebyl takhle autentický. Proto byli lepší ty jiný, který byli v tomhle autentický, že jo? Něco propadne. Ale zase neměli za sebou prostě ten vibe a ten, tu vlnu a ty prachy od těch sponzorů. Jo, kdyby nastoupil ten Fischer dřív, tak možná dostane jakoby tyhle ty, že se chytnou tyhle ty kruhy, co chtěli změnu jako dřív, no, nebo já nevím. No to je jedno, tohle jsou stejně takové jako spekulace. Jo, mně jde fakt čistě o to selhání toho Drahoše, jakoby, že nepřekročil ten stín z toho prvního kola, to, co se o ně spoustu lidí myslelo. A myslel si, že to má asi jako zadarmo, nebo prostě si to nemyslel, ale netušil, že to je tak vážný. Jo, mysleli si, že ten Zeman už je jakože nemocný a že prostě je to takovej, že je to takový ten hulvát a tohle, že má tolik těch průserů a ovčáček, milinář nedlej, že to prostě nemůže vyhrát, že? A já jsem si to taky takhle jako myslel a postupně jsem ty šance snižoval, že jo. Tak ještě jedna věc. Ono o tom pak píše Tabery, to ještě zmíním, ale hodí se to sem. On psal o tom, že ten Drahoš, že byl i kompromisní kandidát, že jakoby nebyl důvod, aby vlastně prohrál, protože nemohl nikoho naštvat, jo, že neměl žádný aféry za sebou, že neměl zatíženost nějakou politickou stranou a vládnutím, že nikoho prostě neodrazoval, že ten hlas Zemanovi, že to nebyly žádný protestní hlasy, jakoby taktický vlastně. No ale tohle prostě podle mě plný mámení toho Taberiho, že takhle to přesně bylo. On tím svým výkonem, co pak dělá v těch debatách, tak prostě podle mě úplně vytvořil, vygeneroval skupinu voličů, který to prostě hodili kvůli tomu Zemanovi. Protože i pár z nich jsem já měl u sebe v komentářích, tak jako neříkám, že to jsou jen tyhle lidi, to naopak spíš. Ale prostě podle mě Drahoš úplně snadno vygeneroval skupinu lidí, který to ani náhodou nechtěli takovýhleho panáka tam. Jo. I s ohledem na to, že za ním mohl stát nějaký loutkaři a tak. Takže naopak přesně takhle vygeneroval ten Drahoš úplně skupinu lidí, kteří ho odmítali volit. A z tohohle důvodu buď volili přímo toho Zemana, anebo tam radši nešli, jo? Anebo hodili ten neplatný hlas. Ale mně se taky ukázalo, dostanu se k tomu Taberem vůbec, ale mně se taky ukázalo, že ty lidi nevolejí podle prostě politologických příruček a podle analýz a komentářů médií. Oni volejí prostě podle sebe a podle nějakých, co se někde kdo dočtou, co jim kdo někde řekne, co jak na ně takhle zapůsobí. Jo, a když jim budete furt spát to, že Zeman je tohle, tak jim to je úplně jedno, protože prostě oni mají svůj obraz. A tohle ty politologické rozvahy a analýzy prostě v novinářů, tak ty jsou takový jako, ty zas fungují jen na ty lidi, co uvažují tady tímhletím způsobem. Ty si to jakoby přečtou a můžou si tak jakoby libovat, že prostě si přečetli ten svůj názor někde jinde ještě, že ten jejich názor asi správný. Ale prostě tohle nikoho nepřesvědčí. Nějaká žhavá třítýdenní kampaň nepřesvědčí nikoho, kdo prostě 5 let sleduje ten vývoj v té zemi, anebo 25 let prostě. Ta kampaň nejde za 3 týdny zachránit, jo, nějakýho zbysilýho aktivismu, ale prostě je zatím, ten Zeman měl výhodu těch 5 let tý, jakoby práce, kde fakt za těma lidma jezdil. A i před těma volbama dlouho si to pojistil, že prostě Okamura nekandidoval, od Babiše nikdo nekandidoval, on prostě vůbec neměl nikoho proti sobě a měl proti sobě 8 těch kandidátů, kteří se přetahovali o stejný antizemanovský hlasy. A z nich měl být nějaký ten jeden, který bude spojovat všechny, to jsem měl v tom videu, ten návod pro Drahoše, jak on musí prostě do sebe vtělit jakoby ty ostatní kandidáty, ale on vůbec nevtělil do sebe ani sám sebe, a ještě aby vtěloval nějaký něco jiného, jo, takováhle politická osobnost, mediální. Tak tohle přesně podle mě dokáže. Jo, že dokáže prostě si tu masku nějakou vytvořit
tu PR tak jako silně, že je prostě fakt autentická, že to je takovýhle člověk, který takhle funguje prostě. A nemusí to být úplně v tom dokonale, alespoň částečně, aby bylo vidět, že to jde z něj. Jo. A ne, z něj nešlo ani on sám, jako. To bylo úplně špatně. No, jsem zlej. Tak ještě budu zlej na toho Taberiho. Protože to zase byl komentář Taberiho. O tom, že prostě teda nás čeká teď 5 let prostě souboje o demokracii a tak. A hlavně tam píše o tom, že už nemá cenu se snažit o propíchnutí jakoby těch bublin, že tady jsou prostě teda, že ta společnost je takhle rozdělená a že prostě rozdělená bude. A že už nemá cenu se snažit tam najít nějaký pojítka, když víme, že ta druhá strana nechce. ty vole. Jo, že prostě my jsme se snažili. My jsme prošli tou reflexí, jo, my elita jsme prošli tou reflexí, že nesmíme být tak elitářský, že se musíme bavit s těmi lidmi. Musíme se je snažit pochopit. Ale ta druhá strana furt nechce, furt si hledá ty vnitřní nepřátelé. A i když teďka vlastně celá tohle zemanská politika prostě vládne v Česku, protože to je i Babiš a Okamura. Jo, takže je ve vládě, teda je prezident ve vládě, v parlamentu, komunisti ještě k tomu. Jo, takže vládne celá tahle zemanovská politika, tak stejně tahle druhá skupina se furt bude hledat nějaký, nějakou promoc útočit a tak. Jo, a kvůli tomu se nemá cenu snažit. Tak já se tomu usmívám, ale proč se tomu usmívám? Protože prostě... Hele, to je jak v partnerství, jo? Nebo jako v manželství a tak? Nebo v jakýmkoliv vztahu mezi lidma, nebo i v práci, nebo tak? Když to takhle jakoby neladí, když tam jsou nějaké takové dva rozpory, jsou takhle dvě rozporné části proti sobě, tak jsou jen dvě varianty. Jo. Je buď varianta prostě furt neúnavně na tom pracovat a snažit se najít nějaké východisko. A i když ten druhej jakoby nechce, a ty to, ale ta druhá strana to vnímá, já to vnímám, že ten druhej nechce, tak bych měl mít i kapacitu, když už jsem takhle dobrý, že to poznám na ní, že to nechce, tak bych měl mít i tu kapacitu empatickou, že jakoby přijdu na to, jak ho přesvědčit tomu, aby chtěl, nebo on možná nechce kvůli mě, jo, prostě furt nad tím přemýšlet a pracovat. A druhá varianta je se na to vykašlat. Jo, prostě už to neřešit, odejít, rozejít, prostě odejít z té práce, z toho partnerství nebo tak. A prostě zavřít se u dveře a nazdar. A tohle udělal ten Taberi v tom komentáři. On řekl, prostě už nemá cenu se snažit. A budem teďka rozdělený. Jo. A má tam pak nějaký východisko, tak já se k němu dostanu, ale zůstaneme ještě v této vlně. To byl zase dobrý rozhovor s Bidhartem na DVTV. A tam přesně mluvil o tom, že prostě ta naše společnost je takhle, že jsme země dvojího lidu a že už se to u nás říká staletí. Jo. Že prostě je vždycky ta šlechta proti tomu lidu a tak. A že se to projevilo víckrát. Ale že to vždycky skončilo nějakým vyhrocením a nějakou jakoby občanskou válkou, že? Nějakým prostě sporem prostě mezi těma dvěma skupinama. Jo, defenestrace a nějaký víc věci. Takže úplně já jsem to slyšel a i když do toho nevidím takhle historicky, a i ten Bidhart to může nějak prostě trošku jakoby tak míticky vyprávět, tak když si pak tohle přečtu, tak úplně to v tom vidím, jakoby. Už nemá cenu se snažit. Už prostě oni nechtějí, tak my taky nebudeme chtít. A my jsme, co jsme, no budeme prostě, nevím co, na co čekat, prostě těch 5 let to musíme nějak vydržet. Takhle to z toho zazní, ale pak dá teda východisko nějaký, tak aspoň že tak, no. Že co nám teďka zbývá, tak to může být východisko tohohle mýho videa. Co nám teďka zbývá, jakoby těch 5 let, nebo to, jak to teďka dělat, nebo 5 let i do budoucna, jestli chceme tu společnost celou změnit, jo. Já si myslím, že 5 let určitě, že Zeman prostě neumře, jo, ani neodejde. To prostě vydrží úplně v pohodě, možná už si sedne na ten vozejk, protože už se nemusí dělat takovou image. A bylo by to v pohodě. Aspoň byla nějaká rozumná diskuze i třeba takhle o postižených lidech různě, nebo nemocných, že jo, starých. To je jedno. Takže co teďka my můžeme dělat? A prostě i podle toho, Taberiho. Ale on vycházel i z Tigrida, že tam ho pak i citoval. Že prostě jediný, že prostě ta naše společnost je takováhle, je prostě taková šedivá, hulvácká, jo, buranská, nevím, takováhle sobecká nějaká, že to tady prostě si pěstujeme tyhle ty vlastnosti. A to neznáma neudělal režim, to máme jakhle vždycky. A ten režim to akorát si využil nějaký minulý. A tohle mezi náma je, mezi těma lidma. A známe to my všichni sami u sebe, do nějaký míry. A někdo víc, někdo míň. Někdo je super sluníčkovej, tak to nemá. Ale většinou jo. A klíčem k tomu je právě jakoby měnit ty svoje životy. Jo, aktivně pracovat
na tom, aby se ta společnost kolem nás proměňovala. A to má pak nějakou možnost, nějaký přesah někam dál. Nejde se spolíhat na nějakou marketingovou figurku a na nějaký prostě mediální jakoby vibe. To jsme zjistili, že u té prezidentské volby fakt nejde, protože pak jde volit prostě 66,6% lidí. A prostě tam se nic neschová. Tam už se fakt nic neschová. Ty volej fakt autenticky, jako. Takže se snažit takhle aktivně to měnit kolem sebe, no. Ale má to i přesah do té politiky, protože tohle je návod na život, dá se říct, jo. A nemusí to vůbec mít společně s politikou. Jo, ale my se bavíme vlastně o politice. Ale to je přesně to, když to já spojuju, protože to taky říká víc lidí, že prostě ta politika, každý člověk je nějakým způsobem politický, protože je politický i v tom svém nejbližším okolí. Když to vztáhnu třeba na komunální politiku potom, jo, že se kolem tebe dějou věci něco ve veřejném prostoru, tak to už je ta politika, dá se říct. No a jak vlastně překlopit tenhle osobní životní aktivismus do té politiky? To je přesně to moje téma, o kterém jsem chtěl asi mluvit, a nenatáčel jsem. Proč má smysl chodit volit? Jo. To není kvůli tomu, že ten jeden hlas něco změní. On jakoby sám o sobě nic nezmění, že jo, ten hlas. Až jakoby ta hromada 150 tisíc hlasů něco změní třeba. Teďka konkrétně. A ten jeden hlas nic nezmění. Ale to, že jdete volit, že to řešíte, a že to řešíte třeba nějak předem, že se o tom bavíte s lidma, tak to přesně kultivuje ve vás, asi jsem o tom mluvil, kultivuje ve vás tenhle jakoby aktivní, aktivistický až politický postoj. Jo. To je jak nějaký homeopatikum, placebo. Takhle funguje homeopatika, že je to léčitel, který vám jakoby psychologicky nějak jakoby pomůže, psychoterapeuticky. A pak vám dá tu piluli, která nic nedělá, která jako symbolizuje tu vaši životní změnu, to, že se teď začnete léčit. Tak i ten volební hlas symbolizuje jakoby takový razítko na tom vašem občanském politickém postoji. Proto má smysl chodit volit. Proto má smysl jít třeba volit a dát neplatný hlas. A proto je spousta lidí, co to takhle dělá. Takže tak. Takže aktivně takhle nějak fungovat, snažit se měnit tu společnost, to je strašně těžký zadání. Ale prostě se zajímá o tu politiku a to je vtipný, že to řekne i ten Zeman potom. Když Tabery prohlásí, že Zeman nechce spojovat společnost, tak ale Zeman zase říká, že na co se chce zaměřit, tak budovat to aktivní občanství. Jo, což si Okamura Šťastnej vykládá jako přímou demokracii, ale Zeman je odvalevlivější. Ten je mu jedno, jakým způsobem, ale on chce to aktivní občanství, protože přímá demokracie je taky nástroj probuzení toho aktivního občana. A Zeman teď už může probudit to aktivní občanství, protože už mu je jedno, jaký ty aktivní občané budou, koho budou volit. Jo, on teďka třeba do toho nechtěl jít tolik, protože by mohl probudit ty protizemanovský aktivní voliče, že? Jo, takže radši to hrál furt na tu populistickou jako notu, ale teď už nemusí, já tak to pěkně řekl, jako, to je fakt dobrý. Jako respekt. A můžeme si zatím vidět nějaký zlo, až Zeman, že nás prostě jakoby zlikviduje, on říká, že bude hodnej a neřekl. Tak jo. To by bylo všechno. Ještě jsem zapomněl říct jednu myšlenku, to dotočím pak ji tam střihnu, takže už jste ji viděli. Napište mi do komentáře, co si teda o tom myslíte. Ale klidně tam pište jakoby nějaký rozbory, že volela nezaměstnaný a zaměstnaný a tyhle starý, mladý, malý, velký obce a tak. Ale o to podle mě fakt nejde, jo. To je prostě ten základ, ten jako dobře, jde o něj. Ale prostě ty misky na váhách, to rozdělení, to převážení, tý rovnováhy do jiný polohy, tak to prostě stálo na tý sobě toho drahuše, podle mě. Takže mi napište, co si o to myslíte. Dejte like, pokud se vám líbil můj rozbor. Pokud se tady u mě poprví, tak mě začněte odebírat, protože to je, tak ne. Kdyby to tak mělo být, tak bych nesměl být teď jak drahou, že bych to začal za sebe lovit, tam co by byl autentický, takže dobrý, neřešte. A Už jsem se vymluvil ze všeho, abych nemusel točit teda furt o té politice, no. Takže jo, takže se uvidíme u toho příštího videa a uvidíme, jaký bude. Tak jo, mějte se a čau.